Lidi, v tomhle videu vám ukážu takovou netradiční věc, co na mém kanále jen tak nenajdete, jakože takový podobný videa. Jak nainstalovat Roblox na Linux nebo na Ubuntu. Ubuntu, Linux, ne, to vlastně to samý, ale jedno. Vidíte, mám tady Roblox a jsem na Linuxu. Takže, co teď? Ukážeme si, co teď. Já tady se odpojím z Robloxu. Takže, my první co, se zapneme prohlížeč a zapneme si tady terminál. Takže první co napíšeme do příkazového řádku bude sudo apt install flatpak. Dáme enter a já to dělat tam budu, protože už to mám nainstalovaný. A vás se to bude ptát, jako jestli nainstalovat nebo jo, po vás to bude chtít heslo. Vy normálně napíšete heslo. A pak, jestli to bude chtít potvrdit, tak napíšete takhle Y a dáte enter. Nebo ono by mělo jít, když napíšete sudo apt install flatpak a dáte mezeru, pomlčka a y. Takhle, tak to po vás bude chtít podle mě jen to heslo. Tak, to je první věc. Počkáte, než se vám to nainstaluje. A pak druhá věc bude to, že si do prohlížeče. Takže teda do prohlížeče si napíšete tady to sobr.winegar.hq.org/. Nebo to lomeno to ani dávat nemusíte. Dáte enter a přesměruje vás to sem. Teď si jdete dolů. Tady to označíte. Tím, že podržíte levý tlačítko myši a potáhnete. Pak na to kliknete pravým. Dáte kopírovat. Řekněme, že jsem to skopírovalo. Kopírovat. Teď dáme terminál zpátky. Sem kliknete pravým. Dáte vložit. A takhle to dáte enter. Po vás to bude chtít zase, ne heslo, ne tentokrát, ale pak to po vás bude chtít potvrzení, tak budete muset napsat y. To musím smazat, jo. No prostě to smažu. To je jedno. No prostě budete muset napsat y. Takhle y a potvrdit enter zase. Až to, bude to po vás chtít několikrát takhle. A až se vám to nainstaluje, všechno zavřete. Až prostě to bude fakt, uvidíte, že to je hotový, až prostě vám to nabídne ten příkazový řádek znova prostě, tady příkazuji, zapnu znova, tak to nabídne zpátky prostě, aby se tam dalo znova prostě psát. To bude hotový, tak to můžete všechno zavřít a budete, nainstaluje se vám tady ten sobr. To když pustíte, chvilku počkáte. Tak ještě chvilku počkáte, tak máte prostě tohle, no. Máte Roblox, funkční. Přes F11 si to můžete, tady to je trošku zabugovaný. A přes F11 si to můžete zvětšit. A i to je i klasický, no to už je klasický Roblox vlastně. A i v tým klasickým Robloxu můžete přes F11 zvětšit a zmenšit. A z nějakého důvodu to nejde takhle tohle, tak to musím zavírat přes Alt F4. No tak to bude pro dnešní video všechno, doufám, že se vám to líbilo, dejte like, odběr a asi čau. Ha ha ha.